No jasný ne, to je jako logický ne. 155 kilo. Ukaž, jak si upravuješ pásek. Je to... Takhle, trošku ti vyleze břichovou, když to utáhneš, ale to jsou svaly, jo. To jsou svaly. Nechte to. Ty nevíš, do který kamery máš koukat, ty vole. Nejsi tak zvyklý, ty vole. Tak pojď. Tak pojedeme. Tak koukej do obou. Ty jo, to krásně. To je krásně. Jo, jdeme. Galaxy. Osobnička. Podobně člověk. No. No, to máte fakt hezky chytky. Tak jo. A to komentáře tam budeme. Jo. Žigy, je teplou už. Bude. Pojď! Pojď! Ty vole! Tak pojdeme. Dělej! A pojdeme, dělej, pojď! Dělej! Je tam! Dorovnej to! Jo! Tam doufám, že to nerozbil, ty vole. Ne, dobře. Ale dal jsem jí! Jo! To je vole! 55! No tak jdeme na ten axel, ty vole. Ne, kámo, vole. To bylo vidět, ale to bylo... Co k tomu řekneš? Jsi na overhead hold. Pěkný, no. Uááá. Ale dobrý. Pocity? Hele, 155 kg. Takhle, není to velký loglift. Vťupni telefonu, vole. Není to velký loglift, takže jsem zklamaný. Zkušeně. Ale na druhou stranu tohle jsem dělal poprvý. Tohle jsem dělal podruhý, ale poprvý jsem jako, dělal nějaký 70 kg jenom. Jako se sexem, to samý. No, no, no. Ale... Jak vidíte, nejsou to kalibrovaný kotouče, takže nevím, no, jestli to tam je. Pony, ještě, ještě tady čekám vyjádření. Já jsem ty kotouče vážil na domácí gramové váze a každý má 20 kg, takže tady ty kece, ty kalibraci vlastně, ty do prdele. Pojď! Hezky, pojď! A pojedeme. A vy na to lehky, pojď! Je tam. Jo. Paráda. Protože jsem chcanka, tak si to musím dát na špalky, ty vole. Tak. Aby taky dal z druhé strany, až to ještě nevyšlo. Jo, dej to dáte. Kluci, zvedněte to. Zvedněte to můj. Ještě než to zvedneš, zaberu Punyho bradavku. Paráda. To taky, to přestanete cítit, až budete mít vyhozený plotínky. Tak pojedeme. Zvedni to od roku. Pak 500 doučet. Tak pojď. Pojď. Ne, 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 to byla sranda, to byla sranda. To byl vtip, tady to. Ne, to nebylo vtip, ale. To nebyla prdel, kurva. Chceš to podat? Ne, on si prdnul jenom. Ty vole, to nezvedu, ty vole. Neboj se. Fuck jo. Chápu. Počkej, ale když to dáme ze země, to bude lepší, možná. Jo. Myslíš? Fakt jo. No, že zabereš víc prdelí a ne bedremo, no. No, tak ty jsi úplně, ty vole, tak jsi hrozný technik, ty vole. Ale úplně to je striktní mrtvola, to jsem ještě neviděl. Měla byčoku to. Dělej pořádně tu mrtvolu, dělej pořádně tu mrtvolu. Ale Puny je minus 10, proč jsi nahatej? Tak pojď. Jo. Hezky, jo. Výborně. Pojď. Jo. Podávej. Přemyslí, přemyslí, dělej. Hop. Hop. Jo. Jo. Teď už to jde jak hovno. A pojedeme. Hop, dělej. Víc. Nohy pořádně, zaber. Hop. Hop. Yes. Ty pičo. No ale tak jakože tři sotě, no. Ty vole. Ještě jednou záběr na brodavku. Děkuju, děkuju. 126 kilo. Ty vole. A procházka. Ty vole, overhead, ty pičo, hezky. Krásný. Ah, a jo, dobrý. Jo. A je to. Zkusím ještě jednou, to skurvy, tak ještě natočím. Teď to nemůže, jo. Kdo se chce vykurvit, běžte k Punymu. Většinou se s Joukem chodí na ramenou, neboli na trapéze. Dělej, dělej, ale pojď. Tyhle ty dvě hovada to nepochopili do teďka. Teď, pojď nohy, až žulu to dej a pojď. Na ramena, vole, to je jasný.
On má píči rameno, vole, a dělá furt takový... Ale natoč ten pásek, jo, že má pásek. Jo, Pony má pásek! Pony má pásek! 10 metrů, vyhodíme to na hlavu, zpátky 10 metrů, vyhodíme to na hlavu, skudujeme si záda, jdeme domů, jo? Čekaj, ještě udělám, Pavlise. Ty pičo. Cítím záda. Pičo. Otočka, baletka, hezky. Je to neprofesionální, rozejbal se ti jouk, mně se to nelíbí. Ty vole. Ou. Ty vole, tak to už bylo vlastně, ty vole. Ty králo. Ale pozor. Ale taky Žigy nosí pásek, je to trapný. Já ho nosím, ale já jsem štanka. A pojďte, kluci!